Strana 57, cvičení 4, přečteme si zadání. Vypočítejte písemně. A máme písemně počítat sčítání, ale pozor, tři sčítance. A ještě k tomu desetiná čísla. Tak, jedeme pod sebe zapsat 12,6, 4,3. Tak pozor, aby desetiná čárka byla pod sebou. A i tady 8,7. 8,7 desetin. Vememe si pravítko, potrhneme a ze spoda nahoru. 7 plus 3 rovná se 10 plus 6, 16. Šestku napíšeme, jedničku připočteme, až když opíšeme desetinou čárku. Tak teď 9 a 4, 13 a 2, 15 jedničku připočteme k dalšímu řádu a to jsou dvě. 25,6 setin. Tak, jdeme dál. 12,6 setin plus 30 setin. To mi nějaký povědomí. 8,7 setin Vždyť je to vlastně ten horní příklad, akorát, že ještě s nulou a v třetinách, no tady to, to, to nemusím ani počítat, 25,60 setin. 25,60 setin. Vidíte to? No, tak to přece nebudu počítat. Jdeme dál. 16,9 desetin, ale pozor, 16,9 setin a 16,99 setin. Tak, nejdřív potrhnu, ale doplním nuly, abych měl všude stejný počet desetinných míst. Tak, 9 plus 9 rovná se 18, osmičku napíšu, jedničku přičtu, takže tady to je 10 a 9, 19. Devítku napíšu, ale jedničku přičtu, až napíšu tu desetinou čárku. Na to bych mohl zapomenout. Tak jednička. Takže to máme 1, 6, 7 a 6, 13 a 6, 19. Devítku napíšu, jedničku přičtu, 1, 2, 3, 4. 40. 9,98 setin. Tak, a teďka chviličku. Tady přerušíme video, nebo vy si přerušíte video a tento příklad vypočítejte sami. Tak, jak jste ho zapsali? 1,62 setin, 16, dvě desetiny, takže zrovna si můžu dopsat nulu, protože tady to bude do setin, 0,62. Tak, potrhli jste a počítali jste, ale to jste zvládli, takže já už si tady vemu řešení. Jasný, tady jsme to nepočítali. 18,44 setin, fajn. Tak, a teďka tady jsou ještě dva příklady. Tak, zase přerušit video a zkusit vypočítat. No, a když si prohlížím, teďka už jste si to zase zapnuli. Ten první příklad, tak tam pozor na zapsání: 3,25 setin, 325 celých, takže zrovna doplním desetinou čárku a desetiná místa. 32,5 a dám to takhle. Tak a tady to už není tak tak těžké. Tak, vy máte spočítáno, takže vám ukazují výsledky. 360,75 setin a 45,99 Setin. Tak, máte vypočítáno, není na tom nic těžkého, jenom opravdu držet desetinné čárky pod sebou a řády pěkně pod sebou, jak mají být, jak celé, tak desetinné.